Ahojte všichni, vítám vás u dalšího dílu aktualizací. Už teda žádnou, nebo tak už dlouhou dobu nebylo žádný video, takže jsem rád, že jsem se k tomu konečně dostala. A je to při příležitosti nových story questů, který se nachází hned kousek odsud. Vůbec jsem neviděla žádný spoilery na ty story questy, jenom jsem viděla obrázek, že o co půjde a pravděpodobně teda uvidíme dalšího Dark Ridera. Předpokládám, že většina z vás už tohle to má za sebou. Tyhle story questy hned jak vyšly, vlastně dneska je čtvrtek, takže včera jsem se k tomu bohužel nedostala, abych to pro vás mohla natočit, jelikož jsem měla hromadu meetingů tady na Star Stable, rovnou dva po sobě, takže pak už se mi opravdu nechtělo už být na Star Stable, tak jsem si řekla, že to udělám dneska. No a jdeme na to teda, vůbec jsem se o to očekávat, slyšela jsem jenom takový názor některých lidí, nevím teda po co půjde zatím. Jenom vím to teda, že tam bude ten nový Dark Rider, další, čtvrtý, poslední, a tady máme Alex. A taky, že to prej nebylo nic moc podle některých lidí, ale uvidíme, jaký to bude. Tak jdeme čistá druidům, co se všechno stalo v posledních jakoby týdnech. Už je to ta nějaká doba, co jsme viděli poslední story questy. Bylo to zrovna, jak jsme se snažili zachránit Veldale před tím útokem Darkonia a Dark Riderů zároveň. Už se nám teda podařilo odvrátit, ale druidi o tom nic moc neví. Nachází se, jo, takže jdeme za Valonem pravděpodobně. A už ho tady máme. Mě by zajímalo schválně, co na to řekne, na to, na to všechno, protože už dlouho nebyly moc... OK. Už dlouho nebyly jako v obraze. Celkově... tenhle z ty soul lidi, krom teda Soul Riders samozřejmě a nás. A ještě jedna velká věc, my jsme vlastně zničili ten oil rig, ten Dark Core Headquarters, takovou tu obrovskou ježevní stanici na moři. Jestli víte, jak se tam dalo dostat Golden Hill s lodičkou, teďka už to nejde. A je to právě z toho důvodu, že jsme to tam zničili. A o tom už teda oni samozřejmě ví, protože to udělalo obrovskou explozi. No, takže jsme se dozvěděli zajímavé věci. Asi bych začala tím, že teda hodně Evergrey a Avalon načrtli to, že vlastně se blížíme v uvozovkách ke konci tady té celé ságy souboje mezi Dark Riders a Soul Riders. Nemyslím si tak, že to bude znamenat úplně konec jakože story questu, ale každopádně se teda blížíme ke konci tohle z toho konkrétního konfliktu, kdy teda bojujeme s Dark Riders jakožto my Soul Riders a celkově tady ta naše strana. Konečně Evergrey po dlouhé době vzpomenul vlastně ty ceremony books, ty knížky ceremoniové. Myslím si, že my máme jenom jednu, takový ten Pandorian kodex, nebo jak se to jmenuje. Jsou celkem čtyři. A díky těm knížkám budeme moct udělat nějakou ceremonii, při který budeme moct porazit Garnocka na dobro. Musíme to udělat dřív, než to udělají Dark Riders, takže to je zase asi běh na dlouhou trať. Ale každopádně, až se nám tady to podaří, tak v Jorviku bude navždy dobro. Čemuž úplně nevěřím, myslím si, že přijde další hrozba a že Dark Riders se jen tak nesmažou z poruchu země, ale no, zajímalo by mě, jak to bude pokračovat každopádně. Ale je to takový začátek konce trošku, už tady ty posledních pár story questů. No, ale každopádně Alex dostal SMS-ko od Mai, že se někde poblíž v lese ztratilo dítě, takže ještě předtím, než budeme zachraňovat svět před Garnockem, musíme jít pomoc Maje, což je, aha, ona je u Wolvalin. Tak se tam asi svezu. A je tady nějaký plišáček, tohle je ten plišák, co jsme viděli v upoutávce na tyhle story questy. To bude nějaká voodoo panenka nebo něco. To nás určitě zavede k té holce, no, k té... k tomu dalšímu Dark Riderovi, takže to nebude jen tak ztracená osoba v lese. Tak teď už jich je tady víc najednou. To je suspicious, tady někde tam bude ta holka určitě se schovávat. Tak, Maja poslala Alex další zprávu a je to ohledně toho, že ta holčina se údajně nachází tady poblíž tohle pole, někde. Tady už je. A to je ten... nebo je to ona? Jo, je to ona. S dřevěným koníkem. Tady na tu holčinu jsem viděla už předtím vlastně sneak peeky, takže vím jak... nebo viděla jsem, jak bude vypadat.
No tak se jakoby hraje se na to, že není ničím nebezpečná, že je taková ztracená holčička, my máme pomoc, samozřejmě my to asi jakože nežereme. A teďka Tinkan říká, že už ji viděl předtím, nebo že už se potkali, ale v jiný formě. Tak to by mě zajímalo, jaká to byla forma. A jmenuje se Erisa. Taky se neměla původně se jmenovat Erisa. Původně ten koncept tady té holčiny byl trošinku jiný. Teď si nespomínám na to jméno, jak se měla vlastně jmenovat, ale Erisa to nebylo. Co pak nám... Upsí. Něco provedla Maje. To je docela blbý, když vlastně Alex přišla o Elizabeth a teďko by přišla i o Maju. Samozřejmě jako nemyslím si, že by se Maju něco stalo. Spíš by já moc normálně zachránit a nějak vyléčit, ale... Když se teleportne někam? Zajímavý kůň. Spíš poník teda. No, Tinkan pak ještě řekl jednu docela děsivou větu a to je to, že jestliže se tady určitě povede se sejít s ostatníma Darkriderama a nějak spojit svoje síly, tak to bude hodně špatný, protože to bude znamenat, že pak budou moc bojovat proti nám vlastně Garnokem. A my ještě nemáme ty ceremony knížky, aby jsme to mohli zabránit. Takže musím pokud možno chytit, jestli se mi to povede. Kdybych věděla, kudy letět teda. Sakra. Dobrý, já štěstí, já to mám hodně času. Takže... To mi trošinku pomůže. Víš, to je zamatanej závod toto. Kam pak nás vedeš, holčičko? No. Něco jsem chtěla říct. Ale teď mi to vypadlo, tak se soustředím na to, abych nenarazila zase někam. Já si nemyslím, že by se nám podařilo jí chytit. Kudy teď? No tam. Když se to padá, nějaký koule? Jo. Je zajímavý ale styl tady ty postavy, že je celá taková jako pletená, má pletenýho koníčka, takže vypadá tak jako comfy a jako hodná osoba, nebo jak bych to řekla, taková hodná holčička prostě, která se ráda šije. Ale ve skutečnosti je to možná větší, nebo je možná děsivější než všichni ostatní ty Dark Ridersi. No, řekla bych, že to bývala určitě Katia, ta bývala taková s nejděsivějším vibem, ale po tom remakeu už úplně to z ní necítím, jako to bylo minule. To kde je konec, sakra. To už, 2 minuty už tady jedu. A máme tady nějaký portál. Šup, šup, šup. Jdeme dovnitř? Nebo ne? Já bych tam tady jako nešla, ale... Tak jo, tak jdeme. Ale, pan Sense a pořád nemá remake, to je taková škoda. Where did she go? Tak pan Sense nebyl moc nadšený, nebo... Je, level up mám aspoň. No. Řekl, že udělá všechno proto, aby nás sesadil s Garnokem. Což nás dělalo moc dobře a nepomohlo tomu vůbec to, že jsme mu vlastně kdysi zachránili syna z toho Dark Oil Rigu. No a tady někde se nachází Vala, takže by mě zajímalo. A Jessica. A už je tady zpátky. Ona je fakt děsivá, ale ten pohled, to je ona šílená. Tady taky na tom obrázku. Takže oni se jako připravili na nějaký plán, což bude možná, že už se pokusí vysvobodit toho Garnoka.
Ale moc ostatní jako nejsou nadšený, že ji tam mají. Musí s ní spolupracovat, aby zasáhli, nebo aby dokázali dostat sem toho Garnocka, ale nevypadalo to, že by si jako chtěli být nějaký kamarádi extra. A vůbec se mi nelíbí, že tam my jako jen tak jedeme sami, bez nikoho. To je takový zvláštní, ale dobře, tak si jdeme pokecat. Přesně to teď řekla i Katia, že jo, jsi tady sama, můžeme tě teď jako zničit prostě do sukním prstu, což je pravda. Nechápu, proč jsme sem šli jako sami, jen tak, bez nikoho. Oh. Oni jo fakt... Je to Darko, to není Garnock, ale už já si myslím, že oni ho fakt jako dostanou sem možná. Tak Darka už známe tohle, ale... Commander. Aha, to je jejich jako velitel? Já myslím, že to je Sense teda. Jo, on vlastně ten Darko doteď byl tak trošku zapomněný, nebo možná v Pandorii byl zamknutý, protože on teďko vůbec neví, o co jde, jelikož naposledy, co jsme ho my viděli a co on jako viděl zbytek té jeho tlupy, tak bylo, když zabil Elizabeth vlastně v tom v Pandorii. To mi teď došlo, že vlastně od té doby jsme ho neviděli vůbec. Tak tohle je hodně zajímavý. Tahle ta Lučina vlastně jako je asi silnější, než se nám zdá. Ona jenom aby jsme si to upřesnili, ona není jako to, co vypadá. Ona je to ve skutečnosti strašně stará duše, která dřímala někde, oni to nazvali Bramble Twin, takže něco jako mezi nebem a zemí, nějaký takovýhle místo, kde teda dřímala a potom, když nastal správný čas, tak se zvolila tuto formu. A Darko se jí samozřejmě směje, že proč si zvolila tuhle tu formu. A vypadá to, že tahle ta holčina ho držela... Teda Darko jí držel jako v těch... v tom Bramble Twin právě, někde mezi těma stromama, jak... nevím, jak vám to popsat, jak jsme byli v tom... ve Fort Marie, jak se tam šlo tím portálem, takový ty stromy, jak tam byly, bylo to tam takový hodně zlatý, oranžový, vlastně takový portál mezi Fort Pintou, teda Fort Mariou a Devil's Gap, kde jsme teď. Tak to je to něco podobného je Bramble Twin. Není to Pandorie, ani to není země, ani to není nebe, nic takového, je to prostě něco, nějaká věc mezi. No je naštvaná docela, že možná ještě se porvou všichni. Essence potvrdil, že bude asi těžký s ní spolupracovat trošku. Ups, něco se děje. O nás. Oh. My jsme na tom Prison Islandu, že jo? Cape Sarau, ok. Ups, dopak nás. No, vyhodili nás sem prostě. Nezničili nás, ale jsme tady. Darko has returned. No jo, to víme. Jak se odtud dostaneme? Máme nějakou vizi asi. To nevypadá dobře. Darko se nás stále, že jsme vůbec Lowrider, že teď jsme sami. To si říkám od začátku. Jsme sami, no. Bohužel. No, se to nějak přežijeme. No... OK, moment, co teď? Aha, tak momentálně je to asi všechno. Doufám, že se odsud máme jak dostat. Nebo spíš... No asi se odsud dát, ale proto já tam dřív zkusím, jestli není nějaká cesta, nebo jestli tady ještě něco není kolem. Náhodou. Tak jo, nic moc dalšího, teda už jsem tam nenašla, normálně jsem se porotla. Takže se můžeme těšit na pokračování.
Což bude opravdu zajímavý a myslím si, že v několika dalších story questech dokážu si říct, že dokonce tak v dalších čtyřech, možná maximálně čtyři, jestli budou další, myslím to v těm jako takhle aktualizace, kde budou story questy, tak po těch čtyřech si myslím, že už asi bude konec tady toho souboje mezi Dark Riders a Soul Riders. Dost pravděpodobně. No, každopádně se to může celý úplně zamotat a může se to zase celý natáhnout na několik jako dalších sezon dopředu. Ale zatím to vypadá, že už se blížíme teda nějakému konci. Což je na jednu stranu fajn, že už to konečně bude mít alespoň nějaký konec, kam se dostat. Na druhou stranu je to takový smutný, protože nás to provází od začátku hry. Mě vlastně už od Starshineu, od Starshine Legacy, až tady do té doby, což je strašně moc let. Takže je to takový divný, že se to vlastně blíží ke konci, dost pravděpodobně. Neberte mi za slovo, jo? Třeba ne. Třeba to mají vymyšlený úplně jinak, ale říkám jenom, co si myslím. Tak jo. No, doufám, že jste si tyhle aktulky užili. Dejte mi určitě vědět do komentářů, co si vy myslíte o těch story questech. A no, uvidíme se teda zase příště u dalšího videa.